Zdravím všechny u mýho videa, takového malého home videa amatérského. Chci vám ukázat, jak to vypadá u nás na Brněnské přehradě s rybama, jak se tady chytá. Je brzký jaro, dneska je krásný den, volno a pokusíme se něco ulovit. Kamarád včera chytl neskutečnou rybu na Brněnské přehradě, myslím si, že málo kdo tady takovou rybu viděl nebo chytil a ještě vám ukážeme video. Je to pecka, už ryby nějaký pochytaný máme a máte se na co těšit. Další big fish. Série pokračuje neskutečný. Zase ryba odhaduju kolem 10. Tak kolega, další krásná rybička. Přes 80 váha typujeme 11 kg, 12, ještě zvážíme. Budeme rádi, že máme přes 10. Krásný. No, kulíčka oliheň, ještě nezačala ani pořádně makat a další ryba tak 65. Další krásná rybka. 82 čísel.
Opět atakující 10 kg. Zkusím to ještě zvážit. Šupináček noční. Šupináček 82. 9,5 kg. Valí zpátky do priglů. Bylo mi ctí. Ahoj. Takže mám vám si ukázat přehradního titána. Ta huba. To jsem neviděl, toto. To jsem v životě neviděl, lidi. Toto jsem neviděl. Takový štěstí, dívejte se. Centurion, vole, 4. Jak na splavěkáček. Tak to je masakr, toto, vole. Ryba asi 15 plus, určitě. Takže lidi, brněnská přehrada. Hotovo, super hotovo. Nejde to, ne. Jo. 105 cm. Nevím, 15 plus určitě. Asi spíš, ale nevím kolik, 18 třeba. Zvážíme. Top ryba. Mě málem upadly ruce, jak jsem utáhl. Z toho protěžku. Top šupák. Já, ty vole. Takže ryba. Lehce přes 17 kg, 105 čísel. Valí zpátky domů. A děkuju za všechno, děkuju moc.